Nenadarmo se říká, že na dětech rodiče poznají, jak ten čas letí. Už aby chodil, už aby jezdil na kole, už ať může do kolektivu do školky a než se nadějeme, tak už se chystá do školy. Jakou že to oslavu nachystal učitelský kolektiv mateřské školy v Šardicích pro děti? Sešli jsme se na zahradě mateřské školy a připravili jsme pro děti oslavu Dne dětí. Sice revitalizujeme mateřskou školu, jsme v náhradních prostorech v základní škole, ale o tuto oslavu jsme děti nemohli ošidit. Už v dopoledních hodinách jsme měli hry a soutěže, děti dostali sladkou odměnu, ledňáčka, a teď v odpoledních hodinách už máme oslavu i s rodiči a bylo pasování předškoláků na školáky, potom jsme rozdávali dárečky dětem. Kolik celkem ve školce máte dětí? Ve školce máme zapsaných 74 dětí, máme 3 třídy a předškoláků letos, kteří opravdu nastoupí do první třídy, je 14. Co všechno předškoláčci od vás dostali? Viděli jsme, že měli plnou náruč dárku. Dostali krásnou šerpu, kterou budou mít na památku. Dále dostali knížku s pamětním listem a také portfolio za celou školní docházku, kde jsou všechny jejich výtvory, co se jim podařili, a je to takový sešit všeho, co dokázali za celou předškolní docházku. Vlasti a vaší píle, budete takhle jako s námi světové. Každý předškolák byl také představen a poskytl rozhovor o svých zájmech nebo jak se těší do školy. O jak se, Magdalenko, těšíš do školy? Moc se těším do školy. O jaké jsou tvoje záliby, co máš ráda? Skaut, malování a klavír. Ty jsi překvapila paní učitelku svojí odpovědí, že vlastně čím by si chtěla do budoucna být, takže čím by si chtěla být? Doktorkou v nemocnici. Co si myslíš, že třeba bude ve třídě? Učení. Na to se nejvíce těšíš? Ano. A na který předmět nebo které předměty očekáváš, že budou ve škole? Tušky. Pastelky. Teresko, na co se nejvíce těšíš? Na počítání, na učení a cvičení. Vidíme, že vlastně rodiče nebo i děti si mohou opékat špekáčky. Jaké překvapení jste ještě připravili pro děti? Pro děti jsme připravili letos velké překvapení. Přijede policejní auto a policisté i s houkačkou. Police! Tak se můžeme jít. Dímejko! Já jsem přejí policajt! A přijela paní policistka a šlo vidět, že to opravdu s dětmi umí. Ještě posloucháte, když koupil má tatínky, maminky a paní učitelky. Můžete poslouchat tady až tu? Tak říká, děti neumím poslouchat. A třeba takového člověka, který vypadá jako já, takového byste poslechli? Na zahradní oslavu Dne dětí s pasováním předškoláčků na školáky byly pozvány i paní ředitelka základní školy a paní starostka. Jaká to byla významná událost pro paní starostku? Znamená to pro mě radost z toho, že tady máme tolik šikovných dětí, které vlastně půjdou do první třídy, a vlastně dnes se jí slaví Den dětí, takže děti si to tady užívají na této školní zahradě, a chtěla bych těm předškoláčkům popřát, ať se jim v první třídě líbí, a chtěla bych popřát hlavně rodičům, aby prostě byli trpěliví, aby s těmi děti měli trpělivost, protože není to jednoduché, je to velký přechod, přerod, ale věřím, že to všichni zvládnou.